Tak co, teď to narosky, jak se oslavila? No dobrý, sice teda slavila jsem jenom s rodičima, ale dostala jsem ten telefon, co jsem chtěla. Fakt? Tak to je super. Akorát já bych teda to oslavení s kamarádama v klubu, však znáš mě. Známe se. A to teď to chtěla? Jo, je to ten úplně přesný. Uka? Ty jo, ten je super. Tak jak potřeba nějaký nový telefon. Co se udělal vůbec s tím starým? Prodala jsem ho nějakému klukovi na internetu. Někdo ti píše. Tuka. To je ten kluk, co si kupoval ten telefon. Co chce? Nevím. To doufám, že s tím telefonem nebude něco špatně. No mělo by být v pohodě, ne? Teďka mi napsal, že má nějaký moje fotky. Počkat, ty fotky. Já jsem je smazala. To je blbost. Nevěř mu. Jasně, že mu nebudu věřit. To je blbost. Přece jsem je mazala. Pošli ho někam, nech to plavat. Počkej, co je? Teďka mi napsal, že já jsem mu nepošlu 20 000, takže ty fotky rozpošle dál. Cože? Neřeš to. Nech to plavat. To není možný, to přece ne. Teďka mi poslal tu moji fotku. Příště by si měla dávat pozor, komu prodáváš svůj telefon.